V předchozích reportážích jsme vás informovali o stěženích investicích obce Prušánky. Nyní vám přinášíme souhrnný přehled zásadních projektů zastupitelstva obce, kterým se v uplynulých 4 letech věnovali. Jedním z ukončených záměrů je nové parkoviště, které se nachází naproti obecního úřadu a jeho účelem je posílit parkovací kapacity při zvyšování počtu aut v obci a také odlehčit nové návsi, kterou vedení obce vybudovalo před 3 lety. Dneska v srpnu za půl roku poté, kdy se to zbudovalo, tak můžu potvrdit, že skutečně to funguje, že lidé se naučili to parkoviště používat a že to svůj účel splnilo. Záležitost, která v Prušánkách dlouho chyběla a na které vedení obce usilovně pracovalo, byly nové přechody. Mnoho let jsme se pokoušeli o to, tady i předchozí vedení obce se pokoušeli nějakým způsobem v Prušánkách tu bezpečnost pro chodce posílit. Bylo to složité, čekali jsme na schválení dotace, což se nakonec tedy letos povedlo a podařilo se nám zbudovat 3 přechody, z nichž jeden právě vidíme tady u obecního úřadu. Z praktického pohledu za nějakého 3/4 roku fungování můžu říct, že ty přechody fungují, pomohly, i když konkrétně tady ten u obecního úřadu mnohdy řidiči ne úplně respektují, ale tak to už je spíš otázka na ně. Jedinečnou částí Prušánek je sklepní městečko Nechory, které je hojně navštěvováno jak turisty, tak místními. Výborná vína a lahodný burčák zde mohou pravidelně ochutnávat v září při zdejším vinobraní. Vinobraní je pořádané pod hlavičkou obce, ale samozřejmě obrovský svůj podíl právě práce a vůbec výsledku potom dobrého mají ty složky krojované, to znamená ať už mužský sbor, ženský sbor, slovácký krůžek, Nechoránek, takže to jsou tradiční ty perly naše, které se nám starají o to, aby ten folklor tady žil. V Nechorách jsme se rozhodli pro rekonstrukci nechorských nebo sklepních uliček. To byl ten základní myšlenka, základní projekt, co se tady udělal. A ještě dělat i bude, i když z větší části máme hotovo, ale něco málo ještě se bude dodělávat. Udělali se nové uličky mezi sklepy, které původně byly blátivé, taková nehezká záležitost. Udělali jsme to formou průsačné dlažby na štěrkovém loži, takže z hlediska zdržení vody je to skladba velmi příznivá a navíc velmi příznivá i esteticky, což zase z praxe vím, že návštěvníci Nechor velmi oceňují. A je to i věc taková, která má takovou tu kulturní nadstavbu, protože, jak jsem říkal už v nějaké reportáži dřív, Nechory jsou součástí Prušánek, turisticky velmi vyhledávanou. Je to pro nás něco jako pro města, zámky, nějaké jiné větší zajímavosti, kvůli kterým se tam turisté sjíždějí. A pro nás jsou to Nechory, takže hezké Nechory rovná se větší zájem o naši vesnici. Pane starosto, k jakým opravám došlo zde? Teď jsme na místě dalších nebo druhé etapy rekonstrukce sklepních uliček u Nechor. Ta půda pod námi je ještě teplá, protože celá akce se dokončila právě tento týden. Takže jsme úplně čerstvé záležitosti, ještě se dodělávají nějaké detaily, ale jsou to další 2 uličky sklepní, které se podařilo zrekonstruovat. Součástí rekonstrukce uliček u Nechor nebo sklepních uliček je taktéž nové veřejné osvětlení. Byly použity moderní lampy LED s velmi nízkou spotřebou a zároveň taky takového tvaru, který zamezuje takzvanému světelnému smogu, to znamená, že to světlo je směřováno tam, kam má, a neuniká tam, kam nemá, to znamená směrem nahoru. Dalšími projekty vedení obce byly investice do rekonstrukcí v okolí základní a mateřské školy, jako například její nové oplocení. Mluvíme-li o školce a škole, tak zároveň vlastně nebo
v podstatě ve stejném časovém úseku jsme zbudovali nová parkovací místa, která hodně ulehčila tady tomu provozu, zvláště po ránu, když rodiče vozí děti do školky, do školy, tak tady po ránu bývá k nehnutí, tak ta parkoviště k tomu dost pomohla, že to odlehčilo. Mluvím-li o areálu školky, tak tam je jedna velmi zajímavá věc, která sice zatím ještě není hotová, ale bude určitě ještě během letošního roku a bude to vlastně obnovené a znovu postavené dětské hřiště v areálu školky. A zmíním-li budoucí projekty školy, která tady k tomu areálu náleží, tak tam chceme v příštích 2 letech vlastně vybudovat novou tělocvičnu. A protože škola a školka zároveň sousedí se sportovním areálem, tak je dobré zmínit, že i v rámci těchto prací chceme zbudovat nový sportovní areál, včetně nové 4-dráhové kuželny. No a mluvím-li o opravách nebo o rekonstrukcích v této oblasti obce, tak je třeba zmínit taky opravenou cestu ke stávající kuželně, která je tady za námi. To se podařilo v loňském roce, takže máme nahrazený přístup, který byl takým tankodromem, tak máme nahrazený hezkou novou komunikací. Třetí rok svého působení má za sebou hudební, taneční a výtvarná škola v Prušánkách. S její činností je vedení obce nadmíru spokojeno. Je to projekt, který se hodně povedl, na který jsem hodně pyšný. Máme za sebou vlastně 3 roky fungování této naší umělecké školy. Vyučujeme 12 uměleckých oborů, chází nám tam zhruba kolem 120 dětí. Vznikla nám dětská cymbálová muzika, která už letos na hody doprovázela dětský soubor Nechoránek, který je taky součástí té naší umělecké školy. Máme tady big beatovou kapelu dětskou, což po 3 letech fungování vlastně z ničeho, zbudování z ničeho, mně přijde opravdu jako až neuvěřitelné a mám z toho velkou radost. Věřím, že i naši spoluobčané mají radost z toho, že nemusí děti někam dovážet do Hodonína nebo někam do okolních obcí, do Hudebky. Kvalita naší školy je dle mých informací velmi dobrá, takže, jak říkám, po 3 letech úžasné výsledky a těším se na to, co bude za 10 let.